Čau lidi. Vlog? Je. Jo, tak my vás tady vítáme. Ano, je to náš první vlog. A jakože na úvod, já jsem tady známý Požíráme. Tomášovi LP a tady je Lolkova. Ano. A taky toto. Jsme u jeho doma. Pokud to samozřejmě. Další vlog by mohl být u mě doma, jo? Na druhou stranu. A Keca. ne, nechcem. A Uděláme to aspoň 20 minutově, ne? tak jo, no. To se tak těžko vyjde. Já nevím, tak třeba. On tady má typo, jo. To je moje moreno. Budu mít dlouhý. Tak. Normálně mám druhý. Ten má Windows. On tady paří shakes. A taky jo. Prostě, tak ne. Že mám PSPčku. Hrál PSP. No, nechci. Dotykové. Gogomen TV, jo, žádné. Ano. To jako s ním hraje Gogo, jo. A A taky jako Nitus, jo. Ne, Nitus nevím. Ten jako je pod úrovní, jo, naší. Jo, my už tady máme trojstovky, jo, ještě já ani jednu. Tak jo. nechci. A co bychom ještě dělali? No, to prostě jsme lepší než Nitus. Když to zjistí, jako, ale jo, jako on tady prostě, jo, jako, no našich člověk 90 bloků, 84 a jaký ty takový, jo. Zítra je Epic Event. Nějaký ty, no, kolika to je, 29. Co vždycky bývá na úvod, vždycky na konci měsíce bývá Epic Event, takže nezapomeňte hloubičky a protač. Jo, dneska je nový server S21, tak se my už tam paříme, i Nitus, i Forexin. Ano, a prostě tam byl. No, oni jsou desítky, prosím vás, Já to mám 6. jo, more, já to mám 20, ne. Je to jako složený od 16 hodin, což jsou 4 hodiny odpoledne. Andrinko! Kolik to mám? Jenom 2, když budeme natáčet. A jo, teď natočíme nějaký let's play. Jo, a až budeme natáčet let's play, tak budeme natáčet s takovýma hustýma sluchátkama, ne? Luxusní. No, to už jsem. Já taky, jo. A tady mám moje luxusní dítě. A co pijeme? My pijeme Juicika. Co je moje? Juicika pije. A já tady piju tady z toho. A jako, ne, já už jsem dopil včera. No chodíme do školy, je nám hodně málo. Moje tak 11 minut. Abyste viděli. Když jako... Co moc děláme? Jo. My neuděláme zvlášťka na vlogu společně, ale takhle, no, let's play. Tak to budeme let's play. Jo. Jako, co jsme se domluvili? Tak na tady ten Budou vlogy a na jeho let's play. ale natáčíme i shakes, No já natočím Minecraft, GTA 4. já vám ukážu moje postavy, jestli to bude vidět. To pak ukážeme ve videu, jak to natočíme tam. Jo, tady je moja 840. Vidíte? 840. Můžu si upáknout. Jo, ukážu si, bude to na video. Ale třeba jako budeme natáčet i takový videa, že třeba koupíme nějaké energy, jo? Je? Co je? Jo. A prostě to budeme jako ukazovat. Jo, já jsem takhle umývala. Ale jakože more. Dejte moc osvětlení cíhne. Takhle to lepší. Ale to je úplně luxusní teď.
Počkejte, já vám Dejte to, ukážu natočíme, něco. ne, natočíme to znova. Ne, co tam bylo? A jdeme si házet A jak dotočíme tento blok, tak uděláme možná video. Normálně zase nějaký blok. Jo. Já jsem byla všimla, to sbírám, ale ovoce, co by... No. Já vím, jo. Tak, to by bylo dislike, bylo koment. Mě už teď tam máš nějaký 9 dislike, aspoň se to aspoň trošku napraví. Já jsem minul skokání. Jsi tady vymlel. Teď se převrátil. Okej. No, co se. A budeme tam dávat ve let's playu nějaký reklamy, třeba taky gay. Jo. Ha, gay. A jako, kolik to má minutek? Aha. 6 jenom. Tak to budeme ještě tak pořádku natáčet. Tak jako, Třeba dáš na půl. třeba na 5. Já taky to mám super pěkný. Hej, mám to všechno, ne? Jo, dobře. To nás ještě snímáš, jo, snímáš. Jo, Takže teď, hej, nesnímá taky to, no tak si to myslím. Ale děcka, když by to dávat dislike, tak budeme čím dál víc natáčet videa s Apple, protože nás to bude k tomu táhnout, aby jsme dali ty lajky odběratele. Teď se to bude snad teď se to... Ne. Dobré. Hola, mama Castello, ale... Mám si písničku, že to bude? Ne, hele, Teď to ne, to mám nevím, jsem byl zavědla. no jako, je to vypadá, to je moje USBčko od mého iPhonea. Je pustíme gentleman. Ne. A toto je můj iPhone. iPhone. Ukaž mi do iPhonea. Já to nemám. Toto je můj iPhone. Ještě vám ukážu mého iPhone. Počkej, žoutý? Nebo ještě mám. A dáme tak. Hejte. Máš to iPhonea? Natočíme s ním crash test. Ale to je na minimum tady na to. Můj iPhone. To je aktumováno, že nevím, jestli to je. Tak to na minimum. Toto je moje aktumované Kia. iPhone. Teď vám ukážu můj foťák. Jo, má to 900 megapixelů, jako super HD. Počkej. Ne, to nepomůže. Foťák, man! Yeah. Jo, mám. Jo, a když tak Gogo, tady ho zná každý. Tady za... Znáš Goga? Ne. Jsi zaostalý. Počkej, ne. Ty Volksmure. Jakože to mám. Jo, Tak to si nechneme. Ne, ještě ne. Ale já ti řeknu, až to vypneme. Až představí můj extrémní noc. A ještě počkejte, ještě tady mám extrémní hodinky. Dotykové. Dotykou se. Jo, a vidíte, jo, už jsem nastal čas. A jako tady naviják. Je značkový. Ano, budou i vlogy za natáčení ryb. Ano, Je? za milion, jo. Jsem ho koupil jako za 5 mega. Ale to až v létě bude natáčet na rybách, jo. A on bude taky chytat, že? Jo. Já budu chytat na rybičku. To je to. A teď vám ukážu, to je zrní pro Andu. To já jí dávám, když mám zlá. A tady Pro Andulku. to je nejluxusnější hra, kterou hrávám. Ne, já budu tak nosit do čas a tak půjdu z... Hej, jo, to by mohlo být. A tady mám
super lampičku. Jo, to je nepříjemné. Ale Takže jako čo? dívejte, Nečou. tam je radio. Tady má, Rádio. tady mám takovou luxusní panenku, s tou si hrávám. Ty máš nějaký zlodrý. To zavírám tenhle čas. Ale počkej. Hej, sorry lidi. Ale jako, počkej. Zpět? No, on tady ten bude na partě. Je extrém bál. Vidíte? Touchdown. Touchdown, bitch. Menší. Za to nemůže. Nemůže. Jo, tak ten je špatně. Jo, Prosím tě. Ne, tak v busu. Počkej, ale mě všude skončí auto. Hej, kde mám myš? Jo, dobrý, ty jsi měl vypl. Ale ne, vole. To řeknu mamce. Gráška. A ty mě neznám, pokud ty mě trafil třeba tady tě. Au, já ho znám. To se tam blízko. No, sorry. On měl iPhone. A kdo chce iPhone, tak se to bude. Nebo taky Nokia. Protože takhle by dopadlo. A i crash testy budeme natáčet. Nebojte. Jestli to vydrží jedno naraz. Jo, vydržím. Tady. Světelko. Extrémní risk. Je to má volat volání. Jenom. Stejně si říkám. Touchdown! A.k.a. A klapka. A jeden. Klapka, jeden. Opak monstro. Počkej, aha, já jsem to měla tady. A ty jsi tam nepustil tu písničku. Mám to tam přijít? Ne, to je pravda. Já si vypnu šejka, ať se to neseká. Jako, on si vypnul ček. A teď se to seká ještě víc, nemyslíš? Jo, a když budete Zaplatí. A když budete chtít nějaký vlog prostě z Shakesa nebo z něčeho takového, tak napište, nebo třeba i GTA 5. To taky hrajeme. Na Xboxu. No, to je taky hrajeme. Ale prostě... Nevázuji, ano. Budu jim rovnáčka. Ale to, když budete chtít vlog, Čeď to nebo nepoškodí. prostě nějaké let's play na GTA 4, tak my vám to uděláme a budete rádi. Jo? OK. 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 Ne. Stříhavka. Počkej, tak na to zastavit. Takže 3, 2, 1, waša. Ne, to neumíš. Waša. To neumíš. Tak jak? Waša. Dej, vypni to. Ne, ještě ne, to neumíš. Waša. Podíváme se radši na Google, ne? Waša. To neumíš. Waša. Ne, ty neumíš. Waša. Proč je to blbé? To jsem včera díval na Google. Waša. Ne, já poslední, já to zakočím. Waša. Ne, já ještě poslední. Tak dělej. Waša. Ne. Já teď. Waša. Čau.